Teď budu mít megapáčidlo. Ej. No, to je teda výborný nápad jít šperhákem na zámek na kote. Přestaň mě nenávidět, vole. Víš, jaký jsem a neznáš můj příběh, přestaň mě hejtit. Stěrač z káry Jamese Bonda nemá totiž jen tak někdo. Hlavně to nesmím škrábnout, pro boha. A je to. Teď, když vám přinesu péro, tak mi ho namočíte. Přesně tak. Fajn, díky. Zdravím. Mohl bych si u vás, prosím, namočit péro do ingoustu? Tak to by bohužel nešlo. To je stůl? Wow! To je stůl? Neskutečně. To je stůl? Jaký piráty nebo co? Piráti ze Somálska. Tak se to jmenuje. Prosíme všechny zájemce, aby se dostavili na casting novýho upírskýho filmu Soumrak. Nulový herecký zkušenosti a permanentně otrávený výraz je velkou výhodou. Co spáru? Žebřík si tu vopsu. Nějak mě tlačí v kapse. Hej, ale... Pudr beru, kdybych se náhodou oprudil. Hej, ještě chvíli tady ty pan jokes, ty vole, a mě jebne asi. Nej, vstávej! Oh shit, the fuck? Nic, a toto byla prvotřídní moravská facka. To je frajer, ten pankrát. No tak, nemrskej se. Tí v opici se snad nelíbí, když jí někdo rve do kapsy džín, nebo co? Jak ho tam mrdl? Jak to jsem nečekal. Obrázek muže jak hoří, asi hus. A pod ním je hus jak nehoří, ale má skafander. Aha, takže tam se smí jen ve skafandru. No, radši to nebudu zkoušet. Je, to je země, že ten prstenec nenosí pořád, moc jí to sluší. Hej, a lidi mě říkají, že já jsem hloupej, ty bo. Vždycky líbili. Každý v něm vypadá jako chodící sněhula. Hezký jméno. Píše se to se dvěma M, anebo z jedním. Já vám sice nerozumím ani slovo, ale hádám, že chcete, abych vám sundal ten roubí, že jo? Nebo byste radši, abych vám zaspíval? Můžu nějak zaspívat? Prosím, kde je možnost to zaspívat? Stop! Co to je? Co tam sakra dělá ten chlap? My tady už 3 hodiny čekáme na takový ten klasický chuchvalec suchýho křoví, až se přežene náměstím. Musíme to natočit do večera a ten chuchvalec furt nikde. Kdo má ten chuchvalec vůbec na starosti? Nejste to náhodou vy, co? Možná jsem zrovna promarnil životní příležitost zahrát si chuchvalec. Tak, lítavče. Tohle město není pro nás dva dost velký. Ježiši. A kruci vedle. Bože, teď ode mě byl sotva 2 metry. Silver A. Dejte mi je a splním každý vaše přání. Tohle je zcela nový typ masky, na kterým pracovali dohromady Dior, Dav, Pantene a Hornbach celý 50 let. Už chápu, proč vždycky barmani na plesech jsou tak vysmátý. Když přijdete, přijde ta holka na bar a řekne, že chce vole 2 bochy, tak bude to kilo a holka udělá. Tak si trochu cucnu. Cucni si, pankráce. Jak jsi sedl? To je skleněnej potácek. A koukám, že funguje trochu jako lupa. Ježiši Kriste, hej, to je docela sranda. kam tu lupu dal? Jakože prvně oko a pak dál, to bylo co? Tak. No jasný, jak jsi udělal. No jasný. Ne, nejde to. Přesně takhle se ty schůdky používají totiž, no. Co to je?
Ne, ty seš Deidar, vole. A dabuješ už asi tak devátou postavu tady v těch hře. Ale ne teď, protože tenhle doutník je vážně suprovej. Ten tu teda nenechám. Hej, ten Pankrát... A ještě je tu nějaký razítko. Ten Pankrát se prostě takovej zmrt, ale... Péro si na chvilku půjčím, hehe. Co já už se napůjčoval věcí. Teď o tom mluvím. Tak hele, pane Svaly, já mám extra skvělou VIP stupenku, tak mě tam laskavě pusťte. Pane Svaly, a pokud špatně vidíte, tak si sundejte ty sluneční brejle. Ale zase chápu, že tady to slunce neskutečně žhne. Jeven dostane přes dušku. Tak tady vám nesu povolení od samotného ředitele filmové akademie, který mě opravňuje ke vstupu. Jedna zbytečně velká zarážko dveří. Dobrý bože. A kurva. Stačí v... O kurva. A co to je? Hej, to je vle, jaký šílec. Hej, co to je? Týpek zdrogovaný. Moc se omlouvám, že ruším, pane. Můžu požádat o peníze. Ticho. Ale mohl byste mi půjčit nějaký peníze? No, Skarek. Je ono. Ne... dobrý tak den. To je bomba. Vlastně přímo sex bomba. Ne, ruce na stůl, Boris, ruce na stůl. Co tam ještě děláte? Rychle pryč, useč tu nominace. Mám tu pariku, tak nedělejte žádnou bombu. Teda naopak, prostě teďka neotravujte. Musím nějak zabránit tomu, aby se ta bomba dostala Billymu do ruky. Ježiši, ježiši, to je nusak. Co děláš, ty krávo? Teda ty vole! Dej sem kvér, kloune! Nice. To jsem si vybral! Jsi všechno Sildři? Zapamatuj si tohle. V? V jako Vendetta? Ne, V jako Vitonka, vole. Oh shit. Oh shit. Můžete ho odvíst, pánové. A ej, tobě díky za pokec, Billy. To je zmrt, ty vole. Jak ho ještě vrýhne. Hey. We got it, boys. We got it.